Mikroskopický youtuber, mikroskopický streamer, který jede na YouTube pro dva lidi, z toho se s ním baví jeden jediný, reaguje eh, výhruškama, reaguje nadávkama a totálně si nevidí do huby. To je, dámy a pánové, ozra! <těk> jo, jo. Vale dali kvalifikovat jako vyhrožování, tak proč mě řeší? No protože si mu nalezl na stream a otravoval si tam. Ne, jenom jsem mu říkal pravdu, ale... Já, já, vepřová hlava a další urážky, to je pravda. Samozřejmě, samozřejmě, pokud jsi psychicky labilní jedinec, tak ano, to je pravda. On to nesnesl a zablokoval si mě. Ne, já jsem si tě zablokoval z jednoho, z jednoho jednoduchého důvodu, pokud se teda bavíme o mně se odmítám bavit a ztrácet čas s psychicky labilníma a mentálně slabýma jedincema té celý. A to samý se týká vyhružek, že víš, kde mám auto, to samý se týká vyhružek, že si mám dávat bacha, abych neměl nějaký svetovaný v uvozovkách cikorky pod barákem, etc., etc. Eee, jo, a buď rád, že jsem si tě jenom zablokoval, že jsem tě nedal třeba na fízla. Což se můžete podívat na tohle video, co bylo live, který jsem točil live, tak je tam rozhovor s Godwinem, ale fakt ho nechci asi do tohohle videa, videa vůbec dávat. to. Hmm, hmm, na tvém místě bych volil jiný slovník. Na tvém místě bych volil opravdu jiný slovník, protože mimo toho, že jsi docela podřadný jedinec, který se jenom vysmívá ostatním, a dává jim tak seš ještě navíc duševně trošičku slabší a asi ti nedochází, co z toho může být za následky. Ty jsi... hm, hm, hm. A to bylo? <laughs> tak a teďka mu píšu, ať ukáže ty zprávy, nebo ať se k ním nějak vyjádří, jo? A teďka začíná... Já totálně nechápu, co si tady bude řeší za mindráky, ale hele, upřímně, se 60 views za jeden den, je to vlastně úplně jedno, je to ztrácení času. Hele, jsem tam já někde? Že jsem tady ještě jako napsaný jako Godwin Sugar Dad, to by mě docela zajímalo, jo. ...se mu dal povolení, a to zveřejní a už se po třetí vymlouvá. O... Ježíš Maria. ti A teďka po měsíci točím video, protože tak má zakecávat to. Takže, uh, uděláme to úplně jednoduše. A tady tím bych asi končil. Takže děti, co nám pán Péťa Krytinář řekl? A ah, pozor, ty sám nejseš eh, nejvyšší a budeš do ostatních rýpat s výškou. No dobrý, v pohodě, v pohodě. Až se zase uvidíme a já na té budu za za auta, zase můžeš ahoj Michale, ahoj Majku, takhle zmávat a jinak držet zobák, ale dobrý, v klidu. Dostal několik upozornění, ať řekne mé jméno při A jenom to zakecával, protože to neví. Já to vím a nemám důvod to říct. Říká se tomu ochrana soukromí. Mně stačí vědět, že jsi vypelíchanej šašek, který se ale ostatním posmívá, že mají vyholenou hlavu. No já sice vlasy mám, dobrovolně si je holím, nepotřebuju tam něco schovávat. Ano, ale ty si myslíš, že nemám. Wow, wow, představ si, že je mám. Vidíš to? Vidíš to? A na rozdíl od tebe mám i rozum. Já totálně nechápu, co... Já to, já to za chluku řeknu, co nechápu. Neví a neví. No, tak neví, no bože. Mu to může být jedno, já mu to... Vyť. A to je jedno, no dobrý, OK, v pohodě. Jsem ochotný se s ním sejít. A co uděláš? <laughs> to si nabízeli mě, to nechceš se se mnou potkat, věř mi. Já nepatřím mezi ty úplně trpělivý jedince, ale v pohodě. Danou podržce, ale... <laughs> a za co? Za to, že ty rýpeš po internetu do něho a on rýpe do tebe, tak ty bys si ho chtěl zbít? Jo, jasně. <laughs> to dává logiku, to, to dává smysl, no. On, on má strach, jo. No určitě, on má strach, on kvůli tobě pojede z Čech, někam sem do Olomouce, aby jsme se potkali. Abyste se potkali teda. Jo, určitě, on bude celý na křivo. No, ty seš úplně na hlavu postavený. Nevíš, že by to po té dostal. Pff, pff. Hle, borec, já mám takový dobrý dojem, že tebe by zmarastila moje žena. Takže abych byl úplně v klidu. Já bych si úplně nefandil. Hele, za klávesnicí je každý jako korba, jo. Za klávesnicí je každý neskutečný řízek. A sám si o mě prohlašoval, že by mě zbylo 16 letý děcko. Ty máš za klávesnicí Azraelku. Sice um, Azrael versus Gargamel. No, Gargamel by byl vypelíchaný a Azrael byl jeho kocou. ty jsi kombo. Uh, ty máš za klávesnicí strašně silný keci, ale hele, sorry, neviděl bych to tak horký. A si bude a mají tak sobě, jo? Já dokážu dát podržce obou dvou. <hým významený> <hým významený> Hej, toto je barec, který má největší smysl pro humor. Vyloženě ta alfa z něho září. Vyloženě je to, vole, nadupanej typek. 25 let karate, 40 let krafmaga, 50 let MMA -ko a to všechno v pouhých 35 letech nebo kolik tomu Šaškovi je. Protože jedno seknu a druhý, dám hned z zpátečku. Jako. Hej, ty jsi materiál pro Clash of the Stars, Azraelku. Ty jsi materiál pro Clash of the Stars. Jedno seknu, druhý mu dám zpátečku. Ty žiješ v komiksu, ne? <laughs> Normálně toto je Snake zádra, tyjo. Toto je Snake Zadra, takže je Clash of the Stars. Já s tím problém nemám ty by si s tím měl velký problém, věř mi. to, je, to je normálně, ty fakt top G, top G, tyjo. Ale oni mají problém. Ne. My jste se dozvěděli od Petra, že je to vědomé, nemá sebevědomí. No a ty působíš, že ty máš to sebevědomí na rozdávání. Vyloženě. <laughs> no. Hele, bacha, na kuřecí výšlach, no, to je fakt, jo kuřecí výšlách a potom labutí výkrut a pak už se tam bude válet po zemi a bude se ptát, který kamion ho srazil. Není, uh, není hezký a je to strašně hloupý kluk. Ty kom popisuješ sebe, víš? Nemáš sebevědomí, nejseš hezký a seš hloupý. To je vyloženě, to, to popisuješ sebe, víš, ví, že jo? Nějaká vzácná chvilka sebe reflexe. OK. Protože si hraje na něco, co není. Petr? Petra jsem v životě neviděl si hrát na něco, co není. Petra, uh, Petr je, bych řekl, poměrně nadprůměrně inteligentní, na rozdíl od tebe. A Petr sice nemusí být charismatický řečník do politiky, kandidát na prezidenta, ale aspoň v té hlavě nemá sečku jako ty. No. A já si myslím, že uh, zbrojní průkaz má vždycky ten, co chce druhým lidem ubližovat. Ne, já osobně mám zbrojní průkaz a nemám potřebu lidem ubližovat. Ale myslím si, že někdo, kdo vyhrožuje kde komu, honí machry a pak se vlastně vrále jenom celý. <sík> Ahoj, Majku. <sík> tak by potřeboval trošku ublížit, no. <sík> Ale je to pod mojí úroveň rasit takový opelíchaný šašky. Jako třeba myslivci co je zvířata, tak lidi si dělají zbrojní průkaz proto, aby si nahnali to svoje ego. Dedukce, mesány, dedukce! Takže všichni, co máte v zbroják a vím, že vás tady pár je, tak jste vlastně troubové bez ega, kteří jsou nebezpeční pro svý okolí. Nevadí, že mě baví střelba jako sport, ne, to je v klidu. Nevadí, že jsem v životě neměl potřebu vytáhnout na kohokoliv pistoli a doufám, že v životě nebudu mít tu potřebu, Nevadí, že jde o bezpečnost, ne, ne, ne. Jste všichni, co máte zbroják, jste vypatlanci, kteří chtějí ubližovat ostatním. To dává logiku. Ano, ano. Jo, já zbrojní průkaz by nemůžu. Protože jsi na palici! <laughs> Děláš si zově kozi! To nemůžeš myslet vážně, už ale jako, sorry, borec. <laughs> Jediný důvod, proč ti nedají zbroják, je to, že jsi na palici. <laughs> OK. Ještě jednou důradňu, jsem epileptik, nemůžu mít řidičský průkaz, nemůžu mít v podstatě nic. A chtěl bys někoho mlátit. Ty bys chtěl jako epileptik někoho mlátit, když ty blbě koupíš jednu na doznu, složíš se tam a předve, předvedeš toho shake and vape. Mám tady trošičku léž. Zbrojní průkaz A nebo B může mít, co to je za keci. A vzhledem k tomu, že nemůže mít zbroják, tak tam nebude epilepsie. To bude prostě to, že tady to má trošičku přeskládaný jinak. A mám svůj svět jinak postavený. Dobře ty, dobře ty. Jenom můžu mít práci, kterou mám. Jediný, co mě jako drží nad vodou. Uh -huh. A vím, že... Uh... Bydlíš v nájmu, to je skvělý. Krásně upravená místnost, úžasný studio a parádní barvy. Jestli je to tvoje vlastní malování a jsi opravdu ve vlastním, jak občas tvrdíš a občas ne tak máš skvělý vkus, který odpovídá tvýmu egu a tvýmu charismu, Charizmatu. Mně stačí ruce na to, abych někomu dal podržce a nepotřebuju k tomu žádnou zbraň. Beru. Challenge accepted. Domluvte se s Péťou, já se moc rád přijdu podívat. Ale budu chtít podepsat papír, že cokoliv se stane, tak mě nebudeš žalovat. Já ti podepíšu stejný. Nebude to mít žádný právní důsledky. Budu ten papír chtít podepsaný, jo? A nebo ještě horší věc je, když máte informace a dáte je přesně na místo, kam ta informace bude sedět a tomu člověku zničíte úplně celý život. <laughs> Čekláno, ale inside info. <laughs> to si děláš srandu, hej, ten borec se nemůže, hej, ten borec... <laughs> Přisám bohu, že tohle je naposledy, co mu věnuju pozornost, týho. To je takovej koník, tyjo. To je tak, máš informace. A když je dáš na správné místo, zničíš mu život. Hm, to mě zajímalo, jaký. Já sám aktuálně nevím o informacích u sebe, nemůžu hodnotit Ducicera, tam třeba jsou, možná jsou nějaké informace, které by mohly zničit život, já nevím, netuším, zase tak dobří kamarádi nejsme, ale sám o sobě u sebe nevím o informacích, které by mě mohly zničit život. Hmm? Máš informace. Intel je důležitý. Hej, to je prostě, to je... Ale zase takový č... nejsem. Když... <laughs> tak, o to k bych byl ochotnej diskutovat i bez informací, jo? Tý informace mám. Takže... Určitě, určitě, hej, check out, check out, určitě, check, checky. Checky ví, checky ví a zrál taky ví, tyjo. Já jako dětské, já to nechám na vás, jo? Uh, je mi to úplně... Ale co mi teďka budete psát, jestli mě máte rádi, nemáte rádi, jestli se vás ten nesou, mi to úplně úplně. A víte proč? Protože já mám informace. Opakuju jednou, už to bylo v tom videu řečeno. Nastavuju zrcadlo. Vám se, jak se chováte na internetu vy. Wow. Psychouš mi nastavuje zrcadlo. Mm -hmm. To jsme to dopracovali. Hle ono, to je takový problém té demokratické společnosti, že se může vyjádřit každý. Ale to bohužel už jako jednou ty Ale když si vám, když budete souhlasit. Hej, on prostě má takový ego, že on není schopný. Takový, takový charisma, takový nástřel intelektu, že on není schopný dát dohromady jednu kompletní větu. Vyjádřit se v jedné větě, jako plynule prostě zajíká se, ty to je zlý. S mým názorem, tak budu rád aspoň za ten like, jo. Já jsem člověk, který třeba lajky nedává. To ah, si to video musí Tady máš. E <laughs> budu rád za like, já osobně lajky nedávám. Ale vy mě odejte, to je, to je, dobrá retorika, to se taky naučím. Víte, abych tam dal like a odběr, ale je to ve vašich rukách, říkám, je mi to úplně úplně. Hele, ono je to jedno, jako dívej se, 1350 odběratelů, zase měsíc ani pohyb. 60 views na videu. To mě, to mě bavilo. Se při první face někomu náhodou, eh, tak aby se s při první face někomu náhodou nerozklepal. <laughs> no, jo, no. Tady mi dáte like nebo dislike. Ale čím víc disliku, tak budu přesvědčený o tom, že, mám, mám pravdu. 100% pravdu. Jasně, čím víc dislikeů, tím víc jsem si jistý, že mám pravdu. Ty to je borec normálně. Na něho musí být maminka pišná. Hele, jo, OK, OK, dobrý, dobrý. Konec, konec věnování pozornosti Magorům. Já se loučím. Čau. <laughs> seknu, dám mu kuřecí výšlak, otočím se, rámu loketní tornádo, ty <laughs> clash materiál, ty. Jeden člověk, dva lidi, tři lidi online, 60 views, ty na videu. Počkej. <tějí> Seriózně, serio. <tějí> Deset lidí za měsíc, příbytek. Masakrálních Half of views za den. Ale víš, co je dobrý? Že takovejhle člověk, kdyby na to vytáhl špínu na internetu, tak se to stejně nikdo nedozví. <laughs> Já ten kuřecí vyšláchně dostal, ty